přípravy na odjezd do karantény v Cáchách vrcholí i pro Miroslava Trundu. Míro, tak jak ty se chystáš na ten finální odjezd a na tu poslední fázi před olympijskými hrami? Ahoj Pepo, přípravy vrcholí. Snažíme se, aby koně byly fit, aby byly připravený, aby jsme měli všechny věci v bednách zabalený, aby jsme nezapomněli na nic, co máme napsaný, a aby jsme už konečně odcestovali. Představ nám trošku podrobněji tvůj tým, kdo ti se vším pomáhá. Tak nemůžu opomenout Adélku Svobodovou, moji přítelkyni, která mi se vším pomáhá. Já se v tuhle chvíli téměř nestarám vůbec o nic, jenom o svoji práci a o ježdění. Všechno papírování, zařizování je na jejich bedrech. Dál je to v týmu, který vlastně odcestuje do Tokia, je trenér Pavel Vachutka, s kterým dlouhodobě spolupracuji. Dál je tam Vladimír Bláha, který zaskočil za Richarda Čemuse. Richard mi pomáhá v administrativě a v přípravě závodů a tak dále. Ten nakonec teda nemohl odcestovat z pracovních důvodů, takže dal místo Vladimíru Bláhovi, který tam bude jako psychická podpora. A to jsou vlastně, to je celý tým, který odcestuje do Tokia. Co tebe aktuálně nejvíce tíží, co ti zabírá nejvíce času v rámci těch příprav? Tak jak už jsem zmínil, to papírování je na Adélce, takže já se tomu trošku vyhýbám. Nicméně příprava pro mě je teď samozřejmě připravit koně tak, aby byli fit, aby jsme formu sladili tak, aby opravdu v Tokiu to bylo nejvyšší. Nejvíc se teď věnujeme drezuře, která mi stále nejde. A čím dál víc má lepší formu Trnka, ale já jsem stejně rozhodnutý, že pojede Shutterflyka, takže doufejme, že to bude dobrá volba. Přibliž, jak probíhá ta drezurní příprava, co konkrétně vám nejde a co naopak je ta silnější stránka? Nejdou nám cvaly, nejdou nám přeskoky. Klusová, kroková část si myslím, že je silná stránka Shutterflyky. Od zimy spolupracuju s Jardou Hatlou, takže snažíme se na tom pracovat, nicméně konstitučně klisna je postavena tak, že prostě schromážděný cval není její přednost. Míla Příhoda spolupracuje hodně s Karolínou Žižkovou, ta je zároveň pro vás šéfkou ekipy ve všestrannosti. Konzultujete právě tu drezurní část třeba i s ní? Já jsem se teďka s Karolínou potkal v Kroitu, když jsme byli závodit. Ve finále jsme se bavili o všem a jenom ne o drezuře. Nekonzultujeme. Myslím si, že teď v Cáchách se můžeme pobavit, že tam bude víc času, ale každý máme svoji linii a věnujeme se tomu svýmu. Již bylo několikrát zmíněno, že ty právě máš dva kvalifikované koně, Trnkurův a Shutterflyku. Pojďme ještě přiblížit právě tu finální část příprav, kdy teda došlo k tomu definitivnímu rozhodnutí, že by měla odjet, pokud všechno dobře dopadne, Shutterflyka. K tomu definitivnímu rozhodnutí nedošlo v žádném čase, v žádném zlomu. Šlo vlastně o to, že jsem celou dobu byl rozhodnutý, že pojede Shutterflyka. Po tom, co splnila Trnka kvalifikaci, tak jsem strašně rád, že v případě zranění Shutterflyky by mohla Trnka naskočit, ale rozhodnutý jsem od začátku. Jak velká jsou vůbec rizika, že by došlo k nějakému zranění v rámci těch posledních týdnů? Vás čeká vlastně tedy cesta do Cách. Co konkrétně tam budete mít v rámci příprav na programu? Myslím si, že už to nebudou takové přípravy, tak jak probíhají tady doma. Myslím si, že už to bude hlavně o tom udržet koně psychicky a fyzicky v kondici, do které jsme je dostali. Takže myslím si, že už to bude jenom setrvačnost a snažit se, aby koně nevypadly z formy. Ale rozhodně nebudeme tam cválat, dělat dechové práce nějak obtížný. Bude to opravdu jenom kondiční cvičení, tak aby koně měli tu nejlepší formu.
Z hlediska veterinární péče, tak ty máš asi nejsnadnější úlohu nebo situaci mezi jezdci, protože jsi sám veterinární lékař. Popiš, jak vypadá vůbec taková péče z hlediska veterináře o toho koňského atleta, aby jeho forma co nejvíce gradovala právě v tu správnou dobu. A samozřejmě trošku se to ve mně pere, mám pohled jezdecký, kdy člověk jakoby vnímá tu koňskou formu tak, jak ji cítí ze sedla. Potom, když na ty koně koukám jako doktor, když jim beru krev, když si hodnotím kreatinin kinázu a podobný markery, abych věděl, jak jsou na tom svaly, jestli se koním tělo zakyseluje nebo ne. To už je potom ta stránka veterinární. Samozřejmě snažím se ty koně nějakým způsobem monitorovat, tak abych věděl, jak na tom jsou, jestli můžeme přitlačit na pilu nebo ubrat. Nicméně snažím se to dělat víc citem a pokud mi vychází z krevních hodnot některé markery špatně, musím se hned rozhodnout, hned na to reagovat a hned doplňovat a pomoct samozřejmě intravenózně ty koně dostat do pohody. Ohledně toho odjezdu do Tokia je spoustu úřadování i právě z toho veterinárního hlediska. Můžeš divákům trošku podrobněji popsat, co všechno se musí zařizovat, co je důležité, co se nesmí zapomenout? Je to opravdu složitý. Koukáme na to s Adélkou, s Mílou, čteme formuláře od Pedenu, tabulky, který vlastně Peden, což je přepravní společnost koní, tak vystaví, co musíme mít před odjezdem do cách, co musíme mít před odletem za vyšetření. Některé formulace Pedenem dané nejsou někdy úplně v pořádku a dokonce se nám stalo, že jsme teď v pondělí posílali stěry na influenzu a byly podané brzo, takže dnes šly ty stěry znovu. Nicméně, myslím si, že byla chyba spíš na straně vyjádření od Pedenu. Nicméně BZ, jakožto laboratoř, která vzorky zpracovává, tak s náma komunikuje a cokoliv není v pořádku, tak nám dává vědět. V té samotné karanténě ještě probíhají další odběry vzorků, a nebo tam už jde opravdu o to, že ti koně, kteří společně budou cestovat do Tokia, tak jsou pouze monitorováni, aby uběhl nějaký čas? Mám pocit, teď tu tabulku nemám před sebou, ale mám pocit, že ještě jeden test nás čeká v karanténě. Pro řadu koní bude cesta do Tokia prvním leteckým transportem. Dá se vůbec na to koně nějak připravit? Upřímně si myslím, že ne, že pokud koně špatně cestují i v kamionu, tak si myslím, že ten transport pro ně bude obtížný, nicméně koně, který, a myslím si, že většina těch koní, který v tuhle dobu jsou zakvalifikovaní na olympiádu, tak asi procestovali celou Evropu, možná byli i někde dál, takže měli by být na to připravení. Myslím si, že společnost, která koně bude přepravovat, tak jsou profesionálové, takže musíme jim jen plně důvěřovat, že nám koně dopraví do Tokia v pořádku. Co pro tebe bude znamenat logisticky, že si bereš do karantény i trnku Roof? Jak je to celé zařízené, to, že prostě pak jeden kůň se prostě musí vrátit zpět do České republiky? Přesně tak. Je to tak, že před odjezdem koní z cách na letiště musíme druhého koně poslat domů. Takže jsem domluvený s Bohumilem Starnovským, který mi koně odveze z cách. To, proč si tam klisnu beru, je hlavně proto, aby měla zkušenost, bude si tam moct vjet do obdélníku, určitě to prostředí, které tam bude, tak bude určitě simulovat závodní prostředí, takže zkušenost pro trnku bude i ten pobyt v těch cáchách a samozřejmě, kdyby cokoliv v cáchách se stalo šatrflajce, tak si myslím, že ještě není ztraceno, ale hlavní důvod je ten, aby sbírala další zkušenosti ze závodního prostředí. Jak dlouho před samotným odletem máš poslední možnost udělat změnu mezi koňmi? Pepo, nevím, to bychom se museli zeptat Adélky.
Je to taky, že když jdou dva koně do karantény, potřebuješ mít všechno opravdu zbalené dvakrát, nebo co všechno se dá jakoby sdílet mezi těma dvěma koňmi, co by se prostě bralo jenom jednou, ať je bez ohledu na to, který kůň jde nakonec do Tokia odletí. Do karantény můžeme brát věci pro oba koně, není to žádný problém, nicméně přímo do Tokia máme listy, který vlastně, v kterých musí být napsáno přesně, co si můžeme vzít, a je už úplně jedno, jestli je to udidlo A nebo B, je tam prostě daný počet udidel, počet deček, počet sedel, a takže to už je úplně jedno, pro kterého koně by to bylo, a jak říkám, do cach si můžeme vzít téměř cokoliv, co uvezeme v kamionu. Míla Příhoda se snažil s Ferelou sem připravovat na tokijské podnebí, trénovalo se v hale, kdy bylo pokropeno a opravdu se tam trošku připravili ty tropické podmínky. Měl jsi to podobně? Měl v té naší hale. Je opravdu teplo, když vyleze sluníčko, takže bylo příjemný, když jsem tam bral klisnu na launch. Myslím si, že ten dech tam mohla pocítit podobný, jako bude v Tokiu. Na co ty se nejvíc těšíš do Tokia? Těším se na to, aby jsme si to všichni užili. Těším se na to, aby klisna byla v pořádku, aby jsme ten cross a parkourovou část prošli bez nějaký újmy, a hlavně, aby jsme si to užili. Předsevzetí pro dílčí zkoušky? A dílčí zkoušky určitě já bych chtěl, jak už jsem řekl, aby jsme si klisnu dovezli z drahu domů, a chtěl bych splnit minimální kvalifikační limity pro čtyři dlouhé soutěže, nebo pro čtyřehvězdovou soutěž dlouhou. A co se týče nějakého vysloveně umístění, tak si dáváš nějaké předsevzetí? Určitě zkušenosti jak moje, tak klisny nejsou na to, abych se pral na místo Junga nebo Olivera Talmenda, takže až budu mít pět koní do této soutěže a budu pár let jezdit na této úrovni, tak určitě moje cíle budou vyšší, ale v tuhle chvíli musím být realista a chtěl bych skutečně, aby klisna dojela zdravá domů a měl jsem minimální kvalifikační limity. Tak já ti držím palce, ať se ti ta předsevzetí splní a hlavně, ať si tu olympijskou účast s celým týmem užiješ. Děkuju moc.